Ahoj, já vás zdravím. Já jsem Mira Paulík a já vám budu dneska říkat něco o konečně nějakých technologiích, ve kterých se ten model vlastně píše, respektive které se při modelu používají. Já vám teda budu říkat něco o LeanMapru. Schválně se zeptám, kdo slyšel něco někdy o LeanMapru? OK, to je hodně. A kdo to ještě teďka je používá? To už moc není. Pochopitelně. Tak LeanMapr je technologie, která už je pár let stará, kterou David trošku zařízl tím, že ho poslal na jiné fórum a lidi už se tak nějak o ní přestali bavit. Ale to nevadí. LeanMapr je krásný projekt, na kterém jde ukázat strašně moc věcí. O tom, jak se dá používat vlastně ORMko, jak se na tom dá vystavit vlastně model, jak to vlastně používat úplně jednoduše. Takže co je vlastně LeanMapr? LeanMapr je tenká vrstvička nad DIBy, to takové mikro ORMko. Je to takový specifický projekt, protože je dělaný čistě jakoby minimalisticky. Je to dělané tak, aby se to dalo snadno upravovat. Takže krom toho, že to umí jakoby ty základní věci, tak to umí takové drobné hacky, aby se to dalo aplikovat úplně na všechny aplikace. To znamená i takové, které mají, řekněme, takový bordel v databázi. Nemají různé konvence, mají prostě všelijak pojmenované tabulky, sloupce a podobně. Takže je to udělané tak, aby se to dalo aplikovat úplně na všechno, ale s co nejmenším úsilím. Jak už jsem teda řekl, je to projekt, který je hodně rozšiřitelný. To je jedna vlastnost, která je trochu specifická, protože v době, kdy to autor psal, tak se mu komunita trošku rozštěpila. Rychle se napsaly doplňky, extension do nete, různé prostě nástroje, třeba query object, migrace pro databázy a podobně. Takže je tam opravdu spousta doplňků, které, když se dají dohromady, tak dávají opravdu jakoby zajímavý projekt, jakoby zajímavou knihovničku. Mimochodem, autor je Čech, jestli je tady Vojta Kohout. Čau, zdravím. Jo, takže já zatím řeknu něco jenom o tom modelu, jenom prostě nastíním, kam to zhruba patří. Takže si znáte takový ten klasický pětivrstvý model, tak LeanMapru na něj zapomeňte. Jo, já to jen tady jako ještě schválně ukážu, je tam nějaký prostě více druhů úložiště, jo, třeba memcache a podobně. DIBy se o to vůbec nestará, ten prostě jede striktně na DIBy. LeanMapr se o to nestará, ten jede striktně na DIBy, jo, takže zapomeňte, že je tam prostě něco jiného. Jo, stejně tak vůbec to nepatří prostě nějaké servisní služby, jakoby nějaké ty servisní třídy. Někdo tomu říká fasády, nebo to je jedno, jak tomu říkáte, je to na vás. Ještě jsem tady ukázal, teda, že tam opravdu patří to DIBy. Nad tím je nějaký taký mapr. To je spíš mapr, který slouží pro nějaké, řekněme, ty konvence základní. Například, že když máte v databázi nějaké sloupce a tabulky ve snake case notaci, tak třeba můžete mít v vaší aplikaci ty entity a repozitáře v camel case notaci, ale je tu v podstatě úplně jedno, jak si to nadefinujete. Můžete si třeba všechno hodit do jednoho namespace nebo bez namespace, je to úplně jedno. Jo, právě ten mapper slouží k tomu, abyste si, řekněme, nastavili základní konvence, ale zároveň vám umožňuje ty konvence porušovat. Ten repozitář, to už tady několikrát dneska zaznělo, repozitář nebo DAO, říkejte si tomu, jak chcete. Je to vlastně taková třída, která zajišťuje takové CRUD operace, jo, create, read, update, delete, ale zároveň se dá ještě rozšířit o různé další drobné funkcionality, to vám ukážu za chvíli. A entita, já vám ukážu, jak vypadá vlastně entita LeanMapru, co se s ní dá dělat, jak jsou popsané vazby a zkusím odpovědět na co nejvíc otázek, které vlastně položil Milo asi před půl rokem a vlastně ty otázky dali základ vlastně tématu dnešní konference, takže to je to, co nás dneska čeká, takže jdem na to. Takže, jak jsem říkal, spodní vrstvička je ten mapper. Je to mapper, který vlastně funguje na dvou věcech. Buď jsou to ty konvence, má metody, které vám vlastně nějakým způsobem umožní získat například název sloupce, když mu dáte entitu a její properties. To jsou takové ty základní jakoby mapovací funkce, ale zároveň vám umožňuje vlastně je to jedno z dvou míst, kde se to dá vlastně ohackovat, že tomu dáte prostě entitu a když tomu dostanete properties, já nevím, street, tak vám to třeba vrátí adres, jo, nějakou úplně nesouvisející věc.
aspoň co se týče toho původního základu slova, je to vcelku jedno. Jo? Tady si, je to místo, kde byste si měli vlastně ty konvence napsat, ale říkám, dá se to porušit. Já jsem vlastně ten mapper ještě použil k jedné věci, a to, abych měl vlastně něco jako balíčky z těch entit a repozitářů. S tím, že nějakým způsobem na základě namespaceu, na základě názvu té třídy, já si vygeneruju název třeba tabulky. Jo, nějakým způsobem to namapuju tak, abych prostě ty entity měl v různých namespacech podle toho, kam vlastně patří z hlediska jakoby logiky nebo z hlediska toho, čemu se vlastně ty tabulky a entity věnují. Takže to je takové rozšíření, to vám ukážu později. Ten repozitář, jak už jsem řekl, slouží na ty CRUD operace. Zároveň bych tady chtěl zmínit, je tady třeba rozdíl oproti třeba doktríně. VMapper má metodu persist na ukládání těch entit. Je to jedno, jestli ho použijete na ukládání nebo update, jakože vytváření nebo update. Umí pracovat i tak, že vlastně zvládne víc typů entit, jakoby různé entity uložit do jedné tabulky. Já to teda moc nepoužívám, ale je to zcela určitě zajímavá vlastnost. Jo, můžete to využít třeba, pokud jedíte entity od sebe, nebo třeba pro nějaké speciality, když máte nějakou obří tabulku plateb a máte tam vlastně různé sloupce a vy si vlastně se skládáte, jaký typ platby, neříkám, že to je nejlepší návrh databáze, ale to je jedno. Říkám jenom to, že vám to umožní spoustu věcí. Nehledě na to, toto je ukládání těch entit, on to umí i obráceným směrem, to znamená, že když si položíte nějaký dotaz do databáze, on vám vrátí vlastně entitu by default úplně stejně pojmenovanou, tak jak je ten repozitář, to znamená, když mám třeba, já nevím, user repository, tak vám vrátí user, ale vy si můžete explicitně říct, kterou entitu, on vám ji naplní, samozřejmě musí být validně naplněna. Samozřejmě, jak jsem říkal, jde to rozšířit, já jsem si tu ten repozitář rozšířil o věci, které se týkají vlastně práce s daty, jsou to různé find by metody, napojil jsem na to query object, ukážu takovou základní strukturu, jakové rozhraní toho repozitáře. On je specifický v tom, že používá jakýsi query object. Takto, zeptám se, kdo zná DB? Dobře, a kdo zná DB Fluent? Jo, tak query object je DB Fluent, který pracuje s properties. Jo, to znamená, jak máte entity a jejich properties, vezmete si jejich properties a úplně stejně tak, jak používáte Fluent, tak používáte tady ten query object. Takže dá se to krásně používat. Navíc to vrací přímo DB Fluent, to znamená, že já jsem schopný z toho získat jednoduše, pokud potřebuji třeba naplnit select box, tak dám fetch pairs nad tady tímto. Takže mi to vrátí vyloženě dvojice. Ale zároveň, když tam dám key value, tak mě zmapuje správně. Takže je to docela užitečná věcička. Toto jsou, řekněme, základní věci. Je tam spousta dalších operací. Jsou tam, mám rozšíření třeba na closure table, jestli někdo slyšel někdy ten pojem. Stromové struktury, říká vám to něco? Tak closure table je jeden ze způsobů, jak pracovat s daty, tak aby jste měli vždycky konstantní způsob, no, konstantní počet dotazů do databáze. Takže je tam takové rozšíření, jo, to API vypadá velice podobně, třeba GetSubTree a podobně. Takže těch funkcí je tam docela dost. Jo, tady ukázka, jak vypadá vlastně query object. Toto je, není úplně vhodná ukázka, jsem to sem dal, aby se to sem vůbec vešlo. Ono je totiž dobré, když si ke každému repozitáři dáte nebo nastavíte, co vlastně má ta metoda create query obsahovat za vlastně objekt toho query, je dobré si ten query object podědit a nastavit si tam vyloženě metody, které budou reprezentovat ty dotazy. Proč je to dobré? Protože vy budete chtít jednak ty dotazy opakovat a jednak to budete chtít nějakým způsobem testovat. Nebudete chtít prostě na každém místě psát ten DB Fluent zápis, což je jako na jednu stranu se to píše snadno, na druhou stranu asi nebudete chtít copy-pastovat ten kód. Takže je dobré to dělat tímto způsobem, to znamená, že si podědíte query, napíšete si tam vlastní metody a nastavíte si to v tom repozitáři. Jinak tady je ukázka find by, vrátí kolekci knížek, find pairs by, tak jak jsem říkal, vrátí
dvojice třeba pro Selectbox. No a dostáváme se k těm entitám. Já tady mám jakoby ukázku několika jednoduchých entit, jak to vypadá. Tady jsou dvě jednoduché entity na tag a autora. Schválně jsem tady nedával nic dalšího než jenom IDčko a jméno. To zajímavé bude tady u knížek. Tady jsou ukázky vlastně základních typů těch properties, sloupců databázy. Má to podporu pro základní datové typy, řekněme, pro datetime. Ale zajímavé jsou hlavně ty vazby dole. VMapper obsahuje čtyři vazby základu. Je to vazba has one, has many, belongs to one a belongs to many. Has one je vazba, no já spíš prvně ukážu, jakým způsobem se to zapisuje, tak ta první část, to property autor, zavínáč, teda dolar autor, to je snad jasné. Jo, ten zápis té vazby je to M has one, jo, to, ten úplně poslední prvek na tom řádku. A vlastně on by default má nějaké parametry a nějaké výchozí hodnoty. Ta výchozí hodnota je vlastně vyplývá z názvu entity, vlastně z názvu té třídy. A vlastně používal se zde mapper. Ale vy to můžete předělat, jak jsem říkal, ty výchozí hodnoty můžete přepsat. Ten způsob přepsání je na dalším řádku pomocí závorek a dvojtečkové notace. Kompletní dokumentace na stránkách VMapperu. O co jde? V těch parametrech uvádíte například to, jakým způsobem jsou reálně pojmenované ty sloupce v té tabulce na dané pozici, aby ta vazba tam reálně existovala. Krásně to jde vidět na tom posledním. To je vazba has many, to znamená nějaká vazební tabulka. A právě mezi těmito parametry si můžete nastavit třeba jméno vazební tabulky, což je fajn. Ale právě tady ty použití právě této notace, to je jeden z způsobů, jak vlastně můžete hackovat tu konvenci z toho mapperu. Proč? Protože tady najednou, krom properties, máte i názvy přímo jakoby z tabulky, přímo názvy sloupců, což samozřejmě není hezké. Jo, tím vyzývám tady Vojtu, aby tam hodil ty výchozí hodnoty pro názvy těch, z názvu těch properties. To již už tam máš. Jo, takže já se ještě vrátím jakoby k názvům těch... Montík. Jo, tady jsou ještě zpátky ty názvy těch vazeb. Je to z anglického překladu vyloženě. Když máte nějakou knížku, tak ta má jednoho autora, tak když si to řeknete anglicky, nějaká knížka A, has one author. So, takže tak toto vlastně vzniklo, ty názvy těch vazeb, dává to vcelku smysl, jo, takže vazba has one, nějaká knížka má přímo properties, má cizí klíč do tabulky autor, book A has many text, to je ta vazba s tou vazební tabulkou, ten třetí řádek belongs to one, to je přesně pravý opak, to je vazba jedna k jedné, akorát z té druhé strany. A author belongs to many books, což je ten stejný případ, akorát obecně víme, že je to vazba jedna k n. Takže tohle je k popisu těch vazeb. Já se vrátím. Tady odpověď na další otázku, jakým způsobem se vlastně ty entity naplňují. Klasicky můžete použít setry, můžete použít zkrácenou notaci, tak jak má NetEbject. A můžete přizovat hromadně, to buď přes konstruktor nebo metodu assign. Je tam validace, že pokud přiřadíte nějakou hodnotu, jo, nějaký klíč toho pole nebo array hash, která není, pro kterou neexistuje setra, tak vám to samozřejmě vyhodí chybu, protože byste nastavili nějakou kravinu. Vím, že ten slide tady mám dvakrát. Jo, odpověď na další otázku, jestli jde entita cacheovat, jde, ale je to porad, takže na vlastní riziko. Ono je ten problém v tom, že entita není čistě obálkou nad daty, ona obsahuje vazbu na connection, když se vytváří, takže tam je právě problém s obnovou vlastně toho spojení. Museli bychom nějakým způsobem vrátit údaje o připojení k databázi nebo nějakým jiným způsobem vlastně nastavit, že ta entita už je propojená s databází, což je trochu problém.
No, teď se dostáváme k té zajímavější části. Už víme, jak zhruba vypadá LeanMapper jako takový. Já vám teďka zkusím rychle nastínit, jakým způsobem já pracuji s tím LeanMapperem, jak vypadá vlastně můj model. A to tak, že vám zkusím tak nějak popsat konvence, kterými se řídím, a pak vám to zkusím ukázat na nějaké, řekněme, ukázkové aplikaci. Nebudu vám ukazovat žádnou ostrou aplikaci, protože to by tady bylo asi nadlouho. Ale snad pochopíte princip. Takže o co jde? Já tam mám určité konvence, že když si vytvářím entitu, tak automaticky vytvářím k ní i repozitář. Ve většině případů vytvářím i fasádu, což je ten nejvyšší což je ten nejvyšší prvek té pětivrstvé, toho pětivrstvého modelu, to servis nebo fasáda. Já mám konvenci, že tam přidávám název facade, vyloženě prostě do toho názvu té třídy. Proč? Protože mi to vyhovuje. A zároveň ještě často vytvářím přímo ty query objekty pro ty jednotlivé repozitáře. Typicky mám jeden pro každý repozitář, ale můžu se stát případy, kdy jich mám těch query objektů víc. Jo, proto je tam možnost používat ten query object samostatně, ne přímo přes tu metodu create query přímo z toho repozitáře. Další věc, jak vlastně používám ty jednotlivé dotazy přes ten query object. Mohli jste si všimnout, že v repozitáři mám nějaké metody find by, což je fajn, já bych si je mohl třeba závislostí do nějaké fasádní třídy volat tam, ale to vám nedoporučuji. Proč? Protože testy. Budete chtít opět psát testy, a pokud budete chtít vyloženě se jakoby abstrahovat od toho repozitáře, abstrahovat se od toho chování vlastně toho propojení na databázi, tak budete dělat moky a tam se bude blbě problávat, když budete dělat query objekty. Takže tohle vám nedoporučuju, já vám doporučuju vyloženě prostě mít v tom repozitáři nějaké metody, které si ten vlastně zařídí zpracování a vytvoření třeba těch entit, toho výsledku, a pak vracet výsledek třeba toho dotazu nebo ty kolekci entit, prostě co potřebujete, a pak s ním teprve pracovat v té fasádě. V té fasádě už teda dostanete třeba tu kolekci entit nebo to pole klíč hodnota, to, co budete naplňovat do selectboxu, to je jedno, a vlastně tím už si můžete pracovat přímo s těmi daty. Přímo v té fasádě, tím pádem nemáte zbytečný balast, nemusíte tam nic opakovat a podobně. Co se týče té fasády jako takové, tak jak jsem říkal, pro ty jednotlivé, když vytvářím ty jednotlivé entity, tak často k ním vytvářím fasády, ale to je v případech, kdy očekávám, že tam opravdu budu potřebovat tu fasádu, nedělám to vždycky. Navíc třeba k nějaké entitě, typicky nějaký klient nebo produkt nebo něco podobného, je těch fasád mnohem víc. Jo, třeba u klienta je fasáda typicky k registraci, tam potřebuju víc věcí, pokud se ta registrace skládá z víc kroků, a přece to nebudu dávat někam, kde budu řešit prostě další věci nesouvisející s registrací. Takže těch fasád mám obecně strašně moc, teď nemyslím na ty jednou entitu, ale obecně v aplikaci. A ty fasády a stejně tak celou tu skupinu objektů, jak ty entity, repozitáře a podobně, query objekty, si dávám do různých namespace. To vám ukážu za chvíli, jak to vypadá. A ještě mám jednu konvenci. Závislosti jdou směrem dolů, to znamená ještě teda rovně, ale nikdy nejdou nahoru. To znamená, že pokud mám nějaký repozitář, tak ten nikdy nemůže mít závislost na žádné prostě třídě mimo model a na žádné fasádě. Naopak může mít závislost na jiném repozitáři. To se může stát, když máte třeba problém s překlady. Typický příklad, chcete vypsat seznam států a ty státy překládáte, ale chcete ty státy mít přeložené vyloženě v kódování toho jazyka. To znamená, bavíme se teďka i o entitách pro překlady, nějaký translation, něco, a v entitách třeba country. Takže tam musí být vyloženě to propojení. Ale nikdy nemůžu mít vazbu v repozitáři na fasádu. Naopak fasáda má vazby na jiné fasády a na repozitáře. A ještě jedna věc. Pokud někde pracuji vlastně s tím modelem, nikdy nepracuji, neukládám přímo jakoby do repozitářů. Můžu si v některých specifických případech vytáhnout data přímo z repozitáře a většinou to dělám spíš z toho z fasády, která mi už předchystá většinou něco specifického. Ale vždycky, když ukládám data, vždycky to je přes fasádu. A to tak, že většinou
při nějakém zpracování formuláře, tak při zpracování formuláře tam mám dva řádky. Fasádu zpracuj a nějaký prostě třeba try-catch nebo něco podobného, které mi odchytí výsledek a pak mám on success nebo nějaký podobný signál, že to vlastně dopadlo v pořádku. To vám teďka zkusím ukázat. Tak já bych vám prvně něco řekl ke struktuře té aplikace jako takové. Můžete si všimnout, že už na té nejvyšší úrovni má pouze dvě služky. Je to config a řekněme název projektu, v tomto případě je to My Application, je to takový namespace root. Když se podíváte do konfigu, je tam toho strašně moc, protože té konfigurace té aplikaci bývá typicky hodně a já v tom chci mít aspoň částečný pořádek, takže podle extensionu tam mám vyloženě jednotlivé soubory. To není ale teďka je předmětem této přednášky. Důležité je, co mám vlastně v té složce My Application. Jo, může se to jmenovat klidně, já nevím, Seznam, pokud dělám aplikaci pro Seznam, což nedělám. Tady jsou zajímavé složky hlavně, jedna hlavně zajímavá složka, to je application. V této složce jsou čistě pouze jenom presentry a jejich šablony. A je to dělané tak, že pokud tady mám nějaký modul, třeba admin, tak opět prostě je to touto strukturou dělané. Pokud bych tam měl třeba nějaké layouty, tak pokud bych třeba tady v adminovi udělal layout, tak layout vlastně jenom includne parenta a můžu vesele upravovat layout přímo pro admina. Co je ale podstatnější je, že v těch presentrech není a prostě nebude tam žádná logika. Nebude tam vytváření žádných formulářů, nebude tam nic. Bude tam pouze dvě věci. Budou to závislosti, no, tři věci, nějaké ošetření třeba nějakých redirectů a podobně a vytváření komponent z továrniček. Žádné vytváření přímo, protože to by znamenalo, že tam mám i zpracování. Ne, vyloženě prostě všechno přes továrničky. Ta aplikace je těžce dělaná přes komponenty. Když si všimněte těch ostatních složek, je tady pár věcí pro jednotlivé části té aplikace, kterým se chci věnovat. Jsou to vlastně takové ty části, které mají nějakou svou logiku za sebou. Můžu tady vytáhnout třeba autora, můžu tady vytáhnout ty knížky. Můžete si všimnout, že tady je v té třídě, nebo v té složce, v tom namespace books, mnohem víc věcí, jsou tam knížky, jsou tam tagy, jsou tam nějaké komponenty, třeba, já nevím, na vytváření nového tagu, což je jenom taková směšná komponenta. A v podstatě můžete tady najít pouze tyhle věci, to znamená věci týkající se přímo, nebo věci, které mají něco společného. Pokud bych měl ukazovat nějakou reálnou aplikaci, tak tahle složka má prostě ještě spoustu zanořených pod namespaceů. Mám tady třeba zároveň pracuju na jednom účetním softwaru. Můžete si představit, že je to namespace pro nějakou část účetnictví a v tom mám jednotlivé sekce účetnictví, ať je to fakturace, ať je to já nevím, pokladna, něco podobného. A v tom jsou zase vlastně věci, které se týkají jako konkrétně té věci. Takže je to modulární i v tomto způsobu. Jsou to takové balíčky, tak jak znáte, možná z Javy. A snažím se toho striktně držet. Proč? Protože když budu něco hledat, i kdybych to měl hledat po souborech a ne přes klávesové zkratky PHP Stormu, tak hned to najdu. Protože vím, kam to patří. Jo? Vím, že jsou to třeba knížky, tak to bude určitě v knížkách. Vím, že to se to týká nějakých osob, tak to bude v autorech. Vím, že se to týká nějaké autorizace nebo autentifikace, bude to ve složce out. Jo, tady mám nějakého třeba usera, jeho role. Jo. Můžu to řešit tímto způsobem. Takže toto je jakoby základní struktura té aplikace. Když se třeba podíváme na tady tuhle trojici, oni se tak, ty tři soubory jmenují schválně. Jmenují se stejně, jeden je laté soubor, nemenuje se template laté, jak by možná někteří očekávali. Je to proto, že třeba v této složce, té složce controls, můžu mít několik komponent. Já ty komponenty generuju a generuju je na základě nějakého jména, nechci si ty šablony přepsat náhodou. A mám takovou konvenci, že mám nějaký název té komponenty
vím, že je to komponenta, tak ji přidám do názvu kontrol. To je můj vlastní názor, jakože by to mělo tam být, protože pokud tam budu mít new tag, tak nevím, co to je. Jo, nevím, jestli je to, a pravděpodobně by to bylo asi, nebo hádal bych, že to bude asi nějaká entita. Jo, můžete si všimnout, že tady opravdu v tom názvosloví používám ty suffixy, control, používám tady repository, facade, a to ostatní je typicky nějaká entita, čest výjimkám. Jo, můžete si všimnout, že i továrničky tímto způsobem řeším, to znamená, je to továrnička new, control, new tag control, to znamená, přidám tam factory jako suffix. Když se podíváme dovnitř, jo, řídím se pořád tím stejným mechanismem, to znamená, tady na konci máte form succeed a mám tady závislost na books facade, to znamená, opravdu natvrdo řeším fasádu postarej se. Samozřejmě tady není nějaké ošetření try-catch a podobně. Můžete si představit, že tady bude try-catch a když to failne, tak tady bude on-error nebo něco podobného. A vlastně presenter dostane tyhle signály a podle toho se zachová. Takže může něco přesměrovat, může vyhodit prostě vyloženě třeba 404, když to nenaleznu a podobně. To už je jenom na něm. Moment. Já jsem tady zmínil ještě closure table. To je ještě taková specialitka. Tohle je věc, která v databázi může zabrat trochu místa, ale odměnou jsou krásné dotazy. Určitě jste někdy pracovali se stromovou strukturou. Closure table je mechanismus, kde máte tabulku typicky se třemi sloupci, někdy čtyřmi. Ten první sloupec je vlastně rodič. Druhý sloupec je potomek, třetí sloupec je hloubka a čtvrtý sloupec může být třeba pořadí. A princip tady tohoto je, že kdykoliv přidáte záznam do té databáze, třeba v tomto případě do tabulky section, tak automaticky se vám přidá do closure zápis nebo záznam s hodnotami ascendant i descendant, úplně stejný, jako je ID té nově přidané entity. A zároveň se nám nastaví hloubka 0. A pak pro všechny rodiče, ke kterému vlastně to chcete přidat, kam to chcete přidat do té struktury, tak se vytvoří záznamy patřičně podle hloubky. Takže tohle je jedna věc, jakoby, co se týče entity. Já vám zkusím ukázat, jak to vypadá, to rozhraní pro repozitář. Je to teda trajta. Ale je to napsané ještě teda ve Fluentu, to bych měl taky předělat. A je tady vlastně ukázka, jakým způsobem fungují ty dotazy. Je to vlastně přepis čistě se SQLka do Fluentu. Je to vlastně, když si představíte tu strukturu, kde máte prostě pro každého vyššího v té struktuře tu hloubku o jedna vyšší, respektive o jedna nižší, tak vám vlastně stačí vybrat takové záznamy, kde mají třeba descendanta stejného a máte celou strukturu až nahoru. Podobně, když dáte rodiče ten váš, tu vaši sekci, tu, ten váš záznam, tu entitu a dáte hloubku 1, tak vám to najde potomky. Je to vážně jakoby zajímavá věc a to už jsem trochu odbočil od tohoto, ale je to další věc, kterou se dá krásně rozšířit vlastně repozitář, takovou to pěknou traitou. Takže, to je první část. Já nevím, kolik máme ještě času, Chemixi. OK, tak já ještě zkusím v minutce jenom ukázat takové různé featurey, které se dají pro LeanMapper, ale nejenom pro LeanMapper dodělávat. Jsou to třeba, když si tady budu chtít dát nějakou entitu, třeba section, PHP Storm umí fajnové věcičky jako našeptávání nebo autocomplete, nebo ono se tomu říká, myslím, live templates. Tady si vyloženě můžete dopsat typ entity
autor nějak to přepsat tak, aby to vyhovovalo přesně té specifikaci toho, té vazby z LeanMapru. Tady ta zadní část, tady ten konec, už. Ten se generuje schválně právě proto, abyste si to rychle mohli upravit podle potřeby, ale je to fajn v tom, že vlastně se nemusíte, takto, nemůžete splést v té syntaxi. Proč? Protože LeanMapper má takovou jednu drobnou vadu, to znamená, když tady hodím mezeru, tak se to posere. Takže tím jsem chtěl ukázat, že sice LeanMapper je fajn, dá se upravovat, ale má i své nedostatky. Tohle je jedna z nich, není moc striktní v tomto ohledu a má své nedostatky v tom, třeba když to chcete použít na větším projektu, tak sice on je rychlý, ale některé věci už si opravdu musíte dopsat sami, a to je třeba to kešování a podobně. Takže to je k LeanMapperu ukázka asi, jak vypadá ta aplikace, kterou používám. Říkám, ty komponenty, oni vůbec neví o tom, jakým způsobem se to reálně zpracovává, ty data, takže je úplně jedno, jestli to nahradíte, ty entity, nějakou entitou z doktríny nebo z něčeho jiného. Je fajn to oddělit právě, to byste si měli zapamatovat, že vůbec nepotřebujete vědět, jaké ORM-ko, nebo jestli používáte něco jiného, prostě přes ty fasády už by to mělo být odstíněné totálně. Takže to bude asi vše, pokud máte nějaké dotazy. Why should I care? Pěkná otázka. Je to spíš otázka, takto, byla to spíš ukázka, jak může vypadat vlastně model, jak ho používám, jak vypadá vlastně aplikace, že vlastně já striktně odděluji ten model, tu persistenci jako takovou od těch komponent a vůbec ne, je to v celku jedno, je to ukázka toho, jak vypadá vlastně LeanMapper po těch 2 letech nebo 3 letech, jak dlouho už je vlastně na světě. A je to v podstatě pro vás, řekněme, ukázka z implementace, jak se to dá řešit, ale taky nemusí. Právě Filip ukáže, jak se to řeší v doktríně, což se taky sám zvědaví. A já si přeskočím na tu další otázku. Jestli bych použil LeanMapper na novém projektu a proč? Záleží na jakém. Pokud bych to měl používat na nějakém velkém projektu, o kterém mám zhruba představu, jak bude vypadat databáze, jestli tam budou opravdu nějaké nároky třeba na to zmíněné kešování a podobně, tak LeanMapper určitě nezvolím. Jestli to bude nějaký obří projekt, tak určitě ne. Ale na nějaké malé stránky, proč ne? Teď je to za pár minut napsané. Takže LeanMapper je fajn. Navíc na ně existuje opravdu spousta fajnových doplňků. Já jsem tady zmínil jenom některé. Takže určitě jako můžete na malé projekty používat LeanMapper, ale můžete tak použít i doktrínu. Je to vcelku jedno. A nechybí mi konstruktor v entitách, on je podjediný. Tam byla otázka, jestli někde ke stažení debo aplikace, kterou si ukazoval. Ono je to v podstatě až na ty 3D autora books, sandbox. Je to na GitHubu Joseki Sandbox. Proč by entita měla vědět o spojení? Není entita jen balíček s metodami a validátory nad daty? No, to je právě otázka spíš tady na autora. Ne na mě. Já si myslím, že by to tam nemělo být, ale už je to prostě vlastnost LeanMapperu. Takto. LeanMapper umožňuje nejenom, aby z toho byla jakoby vyloženě schránka na data, on umožňuje vyloženě, abyste si do toho krásně nastavili nějaké jiné závislosti. Je tam něco jako Entity Factory, který by default většina lidí ani nepoužívá. A tam si můžete nastavit prostě další služby, aby se vám třeba ukládali dokumenty přímo do souborů nebo do databáze, jak chcete s tím pracovat, tak si do toho můžete nastavit závislost na nějakým file storage nebo něco podobného. Je to věc, je to vlastnost, kterou možná někteří ocení, možná někteří ne, já teda tu vlastnost nemám rád, ale je to volitelné, takže to nemusíte používat. Ale té závislosti na connection se nezbavíte. Jak definovat středně velký projekt? Dobrá otázka. Kdybych to měl vzít z
pohledu třeba tabulek, tak řekněme malý projekt může mít klidně 20-30 tabulek úplně v pohodě a vůbec to nemusíte poznat. Kdybych to měl, stejně tak může být velký projekt, takový projekt, který má jenom 3 tabulky, takže to není úplně dobrý. Spíš jde o to, pro kolik lidí to reálně chcete používat, nebo spíš jakoby, jako velkou klientelu odhadujete. Řekněme, středně velký může být klidně 1000 klientů. To je už jakoby, to je těžká otázka. Jako. Těch 1000 klientů už považuji docela slušně velký projekt, už to asi nebude něco malého. Myslím jako klientů třeba denně. Jo. Tak to jsem to myslel. Denně. 1000 na... To prosím? 1000 denně, jakoby třeba návštěv e-shopu už považuji třeba za středně velký projekt, jako, kde už budu řešit dál věci týkají sice rychlosti, různých prostě takových feature na jakoby opravdu zlepšení kvality té služby. Pokud by to měly být nějaké prostě prezentační stránky, tak to je typický příklad pro, nějaké, pro nějaký malý projekt. Jo, tam mě ty návštěvy nějak jako asi nebudou toto trhat žíly. Ano, to je jedno z rozšíření, které jsem tady nestihl ukázat. Můžete používat spoustu migračních nástrojů, jde na to napasovat nejspíš i Nextras Migration. Já mám teda vlastní migrační nástroj. Je dotaz, jestli jde vygenerovat z entit vlastně databázy. Ano, jde, přesně takový nástroj mám, takže můžu ti ho pak ukázat klidně. Je popsaný i na stránkách toho, na GitHubu Joseki projekt nebo skupina. A tam jsou všechny moje věci, je tam i ten sandbox, je tam i rozšíření pro ten LeanMapper, takže můžeme to spolu probrat klidně po této přednášce. Já a pár dalších mých kolegů v práci.